get some tequila. Takže bazeny, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme aktulky. Doufám, že nebudu opožděný, doufám, že to vydám i čtvrtek v tuhletu chvíli, tak uvidíme. A jsou teda narozeniny, všude můžete vidět balónky a je to do barev modrý a žlutý a ta kombinace je úplně mega, hrozně se mi líbí. A je toho strašně moc, nebo aspoň mi to připadalo. A jsem tady schválně v Morlandu, tady jsem si všimla ty podkovy. Ale v Morlandu tak je tady upravená postava, Maya, nebo jak se jmenuje. A to ještě asi sbírat nemůžeme ty podkovy, protože já musím do Forpinty potvrdit ten questík. Takže co sem pak vrátíme? Nicméně jsem zvědavá, jak vypadá úplně ve hře. Maya. O, tak ten účes je skvělej. To se mi líbí, to je hezky upravený. A i to oblečení, jako, je to takový... I když musím říct, že jako ty vlasy samostatně se mi líbí, ale k tomu oblečení mi to tak jako nesedí. Ale fajn, dobrá změna. Oh my god, všude vidíte fialovou modrou. Oh, krásný, to se mi hrozně líbí. Líbí se mi to, jak je to prostě změna upravený. A já se tady chci kouknout do Lifetime shopu. Sedlo, nevím, kdy bylo přidaný, nicméně prostě si ho vezmu. A pak si chci podívat do pošty. Kde je tady pošta? jo, tady. A tam vidím narozeninový obchod. Wow. Dobře, nevím, jestli je to všechno z těch, jakože na... Oh my god, to je ta baverka. Jestli je to všechno z těch, ježiš, já nepoznám, co to. Dobře, to jsem si teď vyzvedla. A, to je taky pěkný. Oh, brýlečky, jsem si kupovala, ale já. To bude jako nějaký set, očividně. To počkej, jaká se rozmá sebe, když jsme teda u toho. To je moje? A to už taky, takže to by mělo být takhle. Zvláštní. Tak, takže super, to si pak uklidím. Oh my god, a tady mám tu vyberku a já jsem si nevzala batůžek. Já se budu se vrátit do Vinery. Nevadí. Tak, podíváme se sem. Tady si koupím jenom dortík, ne, ale. Jo, oni jsou vlastně i rachejtle, dobře, tak tady mám rachejtle. A měl by být obchůdek s oblečením, jestli se nepletu. Ale fakt si teď nejsem jistá. No, nicméně, teď nevím, jestli se mám vrátit do Vinery, anebo... dobře. Nejdřív pojedu do Forpinty si to potvrdit, pak zajedu race na Stívku, což je birthday race. A dává 15 XPček, jinak zdravím Maggie, čus Maggie. A tak. Pak by ještě ve Forpintě měla být fashion show, že by měla jako pokračovat, nebo... Upřímně, to jsem nečetla, jo, já jsem četla to okolo, ale o té fashion show, jako úplně se mi to číst nechtělo, ale vím, že tam mám quest, takže tam taky můžeme skočit. A je to velký, ano, je to velký. A musím říct, že je to super. A 6. narozeniny to jsou? Myslím, že jo, že by to mělo být 6. Oh my god, žlutý, modrý balonky prostě, wow, to se mi hrozně líbí. Ježiš, tady je a tady je zase jenom ten dortík. Tak s oblečením nevím, asi oblečení není a prostě jsem si to jenom sugerovala do hlavy. Ježiš, to má hustý klobouček. O, líbí se mi, jak je oblečená. Oh my god, ty džíny jsou dokonalý. Ombre džíny, oh můj bože, to je krásný. Jo, ty boči. Ona má nahoře hnědý a dole má zelený, no tak to je úžasný. Wow. Tak, ukaž. Jo, a tady budu dávat ty podkovy a za to dostanu to oblečení. Myslím. A ty podkovy, je, tady mi zrovna jednu dávají. Jej, to je pěkný. Wow. A tamhle vidím další, jo, tak to je dobrý, to se mi líbí, to je hustý, je to zase něco novýho. Mělo by to být okolo takových těch hlavnějších měst, asi je přesně nepamatuju, takže se omlouvám. Ale vím, že je tam napsaný Morland, Forpinta, Stívko, Veledale a možná ještě něco, ale to mi úplně vypadlo, takže to se omlouvám. A nevím, kolik bych jí, nevím, kolik bych mělo být. Wow, to byla těžká věta, fakt natko. Woohoo, you found a golden horseshoe. A tam jsem viděla další hned někde tady vedle. Teda myslím, že jsem tak zahlédla. Šup, tady nic není. Já se omlouvám, jestli vidíte nějaký lagy, já doufám, že ne, ale prostě z nějakého důvodu jsem se přihlásila na Sesko a Sesko mi jede na 30 FPSek. A já mám takový dojem, že to nevěstí nic dobrýho a že je to počítačem. Což pro mě úplně není dobrá
zpráva. Takže uvidíme, jak to všechno bude. A tak, kolik jich máme? Musíme dostat 5 jich. A jo, já jsem se nedala podkovi, to bylo chytrý natko. Musíme jich najít 5, aby jsme dostali nějaký kus oblečení. To je fajn. A můžu si je stakovat? Podkovi? Jo, můžu, tak to je dobrý. Nevím, po kolika to zjistíme, když tak? Můj bože, 2800 tak, oni jste šílený. Co by za to lidi dali, a já to tady mám jenom v té hře prostě a na nic to nepotřebuju v podstatě. To je hrozně zlý. Tak. A přeskočíme tady na druhou stranu, jestli tady, wow, tam byla další podkova. A tady nic není, dobře. To asi udělali pro nestárajdry, aby si mohli, aby nepřišli o žádnou. Což je zároveň milý, ale já myslím, že už jsem ve videu říkala, jak to mám jakože sneser a vůbec ohledně těch questů. Mně připadá, že NESR mají hrozně jako prostě nároky, nebo chtějí hrozně moc věcí prostě od toho seska. Přitom, což není prostě fair, za což my stárajdři se na to platíme, já vím, že je to hnus prostě chtít od dětí peníze, ale bohužel ta hra takhle na tom funguje, takže s tím nic neuděláme. Proto si myslím, že je lepší si koupit lifetime naše 30 ty peníze, než si kupovat třeba na 3 měsíce a furt si to dokupovat, což je můj názor. Měla bych jich mít už 5, jo, tak ukáž, co mi dáš za 5. Ano, klobouk, ten je určitě, jo. Wow, ten je hustý. Jo, 6. narozeniny to jsou. No, našla jsem tady 5 podkov. Tak teoreticky, wow, jak to bouchlo. Tak se nejsem jistá, jestli jich je opravdu jenom 5 v tom městě. A nebo víc. To se omlouvám, ale to vůbec nemám tušení. Není. Já jsem na pláži viděla, evidentně není, na pláži jsem viděla další podkovu. Kolik by jich tak mohlo být? Nepíšou to? Třeba? Happy birthday. Třeba jsem se to měla přečíst. No. Sezbíráme, co vidím. A pak budeme pokračovat. A asi tohle to zrychlím, protože to je jenom sezbírání podkov, tak abychom se úplně nezdržovali. Tak, našla jsem teda dalších 6 podkov. Mělo by to být 6. absolutně nevím, kolik jich tady má být. Možná to někde píšou, jestli to zjistím, tak vám to dám na obrazovku. A asi podle mě to kupování by nemělo být, nebo to prostě jakoby tradování těch, jo, doufám, že mám lístek, mám. Jervik City mal, těch podkov, takže by to mělo být jakoby postupně, že teď jsem dostala klobouček a pak třeba dostanu mikinu a že by to mělo jít postupně, že by se neměly opakovat ty věci, protože podle mě je určitý počet těch podkov. Takže by to jakoby nebylo fair, kdybych prostě dostala třeba 3x tu stejnou čepici s mým štěstím. A pak bych neměla celý ten set. Takže myslím si, že to funguje takhle. Ale je to docela sranda. Já mám ráda, když přidají něco takového, jakože můžeme můžeme hledat a tak. O, balonky everywhere. Jo, musím nahoru. Čus! Tak, já absolutně... Okay. Pardon za to ticho, hashtag soustředění, stejně asi je jedno, co tam naklikáte. Že jdu určitě blbě, že jo? Jo, jasně, aha. Pšt, pšt, nesuďte mě. Co to je za písničku? Aha, a zrovna máme fashion show nějakou. Wow. Aha, to je nějaká písnička. Draptora. Jo, aha, už vím, co to je za písničku. Ježíš, jak ona tam sedí. Oh my god, takhle ona sedí přece na tom. Ježíš, Jarlahymu, nebo kde ona je. Ano, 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 už jsme se viděli jednou. Přesně tak, tak mě pusť dovnitř. Nepustíš mě dovnitř? Můžu jít dovnitř? A musím tam jít? Nebo mám tam jít? Asi jo. Ne, nemám jít tam. Dobře. Pozbírat nějaký ty věci. Já asi dělám úplně mimo ty questy, ale to nevadí. To nevadí. My si je uděláme, aby jsme to měli delší, protože jsme dlouho neměli videjka. A budeme to brát do té tematiky těch narozenin, protože... Aha, oni ty balonky nejsou. To nevadí. Prostě. Ježiš, ten tady na pána.
chilling time. Užívaj si to, jo? Líbí se ti raptor. nová postava nějaká. Aha, hustý. Tak, jdeme mu to říct, že je v pohodě. To je taká ta otravná písnička, která se vám dostane do hlavy. Klasika. Čus! I když ne, jak se jmenuješ, myslím, že jsi z Firgru. Freya? Nějak tak. Tak, I'm so sorry, bla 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 bla. Whenever your heart is broken, don't ever forget your golden. I will find a light in your soul, I'll be there. A očividně to fashion show je každou hodinu? Nebo... Ne, prosím, že to není pavouk. Ne, to není pavouk, že ne. O můj bože, to vypadá jak pavouk. Fuj, jdeme pryč. Ne, prosím, ať to není pavouk. Já nemám ráda pavouky. Si jich fakt bojím. Tak, dobrý, odklikej to, aby zabít toho pavouka. Aha. Asi musím dovnitř. Ano. Au, čau, raptor. Ty to vypadala takhle. Není to sestra baronky? Možná, že to je sestra baronky. Minimálně mluví jako baronka. A je i tak jako sestavená celkem jako baronka. O můj bože, já jsem takový kus dementa, ono je to tady. Já jsem okolo toho musela snad oběhnout, ale to vůbec jsem si toho nevšimla. Já jsem ale trdlo. No tak, vezmi to. Jdeme. Tak, tady to máš, ne, že bych to hledala asi půl hodiny. Ne, v pohodě. Příště mi řekni, kde tu je. Dobře, co teď? Jo, vyptat se asi. Really, to nemůžu tady slíst. Jump. No, povídej si s nima, nebo mám jim něco dát? Ne, nemám. Wow! To je hustý. Oh my god, zase animačky. To se mi prostě líbí. Tam ty tři ženský stejný. No ale jestli ty animačky budou takhle dlouhý úplně u všech, tak to zase bude až moc času. Doufám, že už to nebude úplně u všech. Haló, já jsem tady. Tady jsem. Už se mnou. Jo, to bude úplně animačky úplně u všech. No tak. Tak šup, utíkej. Šup. Jdeš pomaličku. Tak, ještě třikrát. Jedno hláska. Má tam někde připosraný kalhoty. Jo. Tak, ty? Modelingový sestři. Dobře, kdyby mi teď asi někdo přišel do pokoje a viděl mě, jak tady mluvím na počítač a dělám. Tak si myslím, že by asi jako se dalo smíchy. Že jsem byla sama. Tak já jsem říkala, tě, že to bude nějaká ta postava bude důležitá. Přesně tak, jak tady stála, tak úplně natka A a vědělo. Wow, máme všechny. Tak dobře. Model Hound. Modelky, ty hlavně, že stojí tady u mola, ale aby šli na parket, tak to ne! Teda na molo, pardon. Na parket, jasně. Čau. Ano. Wow, teď jim ještě musím rozdat to oblečení, jste fakt neschopný. Je, veverku vám nedám, to fakt ne. Ahoj! Ej, gama. Tyjo, nový dubbing. That's weird. It seems super. OK, taky se to nelíbilo, ten outfit. Všichni řekli, že fajn, ale jediná ona měla problém. No jo, prostě zkušená modelka, podle sestřů poznám a hned má problém, to je úplně jasný. Sorry, I don't know where she is. Dobře. She's left. Dobře. Odešla nám asi nějaká modelka, tedy. Jdeme zjistit, co se děje. Ano, asi odešlo domů. To, ale líbí se mi ty šaty, ty Franciska. Ježiš, já jsem se lekla, že tam někdo stojí, jak jsou ty boty. Ježiš, nadko, ty jsi už úplně slepá. Tak. No. Dobře, fajn. Neřme na mě. Musíme prohodit oblečení. Já musím koupit oblečení. Cože, to je drahý. Za korunu. Právě jsem do ní investovala korunu. To je nechutný. Dobrý, ne, to není dobrý.
Jo, takhle. Aha, já jsem převlíknu. Aaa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 
ať se mi to hodí. S těma botama. S tou čapkou. Jejo, máš štěstí. O! Teď mě napadla jedna hláška, ale... Oh, já jsem se řekla, že nám to změnilo účes. Teď mě napadla jedna věta, ale nechci to říkat, protože by to bylo moc ošklivý. Ale vypadalo to, oh my gosh, vypadalo to fakt divně, když jsem se tam klekla k tomu zrcadlu. Počkej, jdeme pomaličku hezky, tak musí se předvést. Udělej pozu. Oh, to jo, vidíte, jaká jsem dobrá modelka. Dobře, jsem chvála smrdí, Natko. Jdeme ještě jednou, to je, všechno jste zapomenuli, o ničem nevíte, jo, a jdeme znovu tak. Počkej, pomaličku hezky jdeme, tak, tak, hezky pomaličku půjdeme. Tlesk, cvak. Jdeme dál. A otec. Se? Wow. Oh. Tyjo, kde jsi tyhle ty pózy naučila? Jsi musela učit doma před zrcadlem. Oh. Ahoj, náhledovko, ou. Oh. Ou. Oh. What's happening? Aha, to není dobře. Já jsem myslela, že to je dobře. To vybral úplně hezký efekt, jak to úplně přestalo s tělo. To je hustý, proč to nemůže být celou potně, to je úplně lepší. No tak, vy tomu vůbec nerozumíte. Cože? Untrade idiots? Really? Tak jo, jdem po něm, zbijeme ho. Plance, grrr. Oni to chtěl asi překazit. Oni jsou nějaký rivalové. Every pony has unique talents and gifts. And when we share them with each other, that's how we... Quiet! Dobrý. Quiet! nakřič. Boha. Ne, fuj. Oh my bože. Ne, to je nechutný. Tohle přesně mám strach, že zvednu prostě hlavu a uvidím... Oh, bože, uvidím pavouky, jak se snaží dolů. Oh. No, spiders. Ježiš, to je šílený. Dobře, nepřečetla jsem si, co mám dělat, takže... Wow. Dobře, prostě to všechno odklikám. Wow. Ježiš, fuj, fuj, to je chutný. Ta představa. Ta představa, že by se mi tohle stalo a viděla jsem to nad sebou, prostě několik úplně pavouků. Fuj. Ježiš, co tam má v tom? Nebude to střílet pavouky, že ne? Že ne? Ten idiot na tom stojí. Víš, ty se ještě otrávíš. Dobře. Nevím, co udělal, ale budíš. Tak. Oh, to si dělá tady... To není roztomilý. Nebo skoro všichni říkají, že je to roztomilý, ale mě ty pavouci nepřijdou roztomilý. A Susko má najednou oblibu hrozné dávat pavouky prostě do Suska. Fuj. Be. Be, be, be. Tak, všechno? Nebo ještě mám něco dělat? Jo, follow, aha. Dobře, jdeme po něm. Dobře. Dobře, nemám za ním běžet. O, a zase je tady světlo. Why? Why? To tmavší bylo lepší, neříkejte, že ne. Mně se to líbilo víc. Je to takový tajemnější. Lepší. Ale jsem ráda, že ty questy nejsou úplně ty samý, co byly minule. Že to je, ježiš, já musím znova, na potřetí. Že by to... Jo, pomaličku hezky, tak. Tam, pau. Dobrál. Tak. Pink. Pink.
Nikam nejdu. Kdo uhádne, co jsem teď řekla za scénu, jakože co jsem řekla za scénu z kterého filmu, tak dostane imaginární bombónek. Ještě to zopakuju, tu scénu. Nikam nejdu. A ta postava stojí před zrcadlem a tak jako se jako pózuje. Nikam nejdu. To je chyba textury, anebo? Nebo tam je nějaká taková krabice? Dobře. You need to, dobře. Moment. Šup, když by to mělo jít. Jo, jasný, ona to... Ano, nám to zůstane, ale ona ta hra si to potřebovala jakože načíst, nebo jak to mám říct v tom questu, že to byl jenom quest item. A teď jsme to dostali jako natrvalo. Takže super, tady hotovo. Konečně, po dlouhý době. To budu asi hodně zrychlovat a řekla bych, že tam je chyba textury. Jo, chyba textury. Vše pryč. Tak. Máme to za sebou a můžeme jít na Stevko, kde si zajedu ten race. A poté... poté se koukneme na tu veberičku. Jo, přesně tak. A pak by to už mělo být všechno. Není ani trh. Nevím, jestli měl být jako tenhle ten týden, nicméně není, jakože mají hodně práce a tak. Takže ten tady není, což se ani nedivím, protože těch questů je fakt hodně moc. O, ta lisinka je úžasná, tohle koně. Asi se portu. Čeká rozhodování, portnout se? Či neportnout se? Toť otázka. Já když jsem byla tady poprvé na narozeninách jako Saska, tak si pamatuju, že jsem myslela, že... Já jsem slyšela, někdo mi to řekl už, ale že prostě budou racy, všechny racy budou za 1500. A já jsem se úplně strašně těšila, že si vytrénuju úplně všechny koně a že to budou úplně megastický a úplně wow. A pak jsem měla, že ty narozeniny, nebo jako prostě jako byla jsem na té hře v těch narozeninách a najednou byl jenom jeden ten birthday race. A já, cože, ne, to máme i všichni. A myslím, že jsem byla hrozně naštvaná, lomeno sklesla, protože jsem se hrozně těšila, jak si vytrénu pety koně a jak to nebude žádná námaha. A prostě úplně best. Jo, a ty podkovy tady zrovna teďkon za tenhle race dostaneme, takže to je asi super jezdit každý den. Nicméně to se mi asi jako nepoštěstí každý den. No teďkom o ty prázdniny možná jo, ale normálně za týden tak to ne. Tak, and give me my podkova. O, 3 jsme dostali. 1500. Oh, mám level 11. Woo, easy. Tak. A já jsem se vlastně nevrátila do toho Morlandu, abych to sebrala, co? A to nevadí. My to nepotřebujeme. Potřebujeme. Já se tam pak vrátím. Tak. Já tady úplně sbírat ty podkovky nechci, ale když už je vidím, tak je tak jako se sbíráme. Možná pokud dneska bude mít N čas, tak bychom mohli natočit video, jak je hledáme společně. Tak, já jsem se běžela ještě do obchodu, protože jsem se na něco vzpomněla. A našla jsem tady podkovu. A jdeme na nějakou planinu. Abych vám ukázala tu beverku. Nevím, jak to přesně funguje. Tak, tu si vezmeme tu podkovičku. A tady je takový hezký prostranství. A šup, nasadíme si ji. Ježiš, to si děláš srandu. This pet can run? No to vím, no. Oh. To je hustý. Wow. To je roztomilý. A teď by to mělo být snad, že zmáčkneme Cčko. Jo, jasně. Oh. To je roztomilý. Pojď, kámoši. Ježisky, akorát týhletý travě je to takový na prd. Takže... Dobře, když si nasednu? Jo, ona se mi zavře ta kapsička, že on tam jako nemůže. Jo, on i běhá takhle za mnou, to je jak v Alici. Aha, to je hustý, to jsem vždycky chtěla. Já bych chtěla nějakou magickou modrou veverku.
Tak to je megastický, akorát do Vinery asi není úplně zrovna chytrý nápad běžet. O, ale zalezeme. To je hustý, jak to běhá, akorát je to malinkatý a hrozně se to ztrácí v té travě a jak je to ještě hnědý, tak to fakt jako hrozně zapadá. Ale je to megastický, to je hustý. Dobře, a když zase chci, aby tam šla, tak otevřu, jo, tak ji otevřu. On takhle spinkalinka, to je roztomilý. O, a šup, zavřu a nic tam nebude. Ty opak by mohly upravit i ty pejsky, že budou běhat i ty psy a celý by to mohli úplně to. Jo, a přesně jsem si dělala srandu v těch minulých aktualizací, že by mohli udělat animaci těm veverkám, že by běhali. A oni to takhle upravěj. O, akorát občas mi připadá, že chodí trošku divně, ale to se třeba doupraví. A čau, kámoško. Taky máš? Taky máš panu veverku? Pan veverka, to je pan veverka. O, to je roztomilý. To se mi líbí, to je hustý. Je takhle, ona to i s tebou běhá. Jo, zdravím tu holčinu, co je tady. Akorát teď nemůžu. A wow, tak to je mega. To je hustý. Já už nepotřebuju koně, já budu mít svoji veverku a budeme se svojí veverkou plnit všechny questy. A budeme nejšťastnější lidi na světě a ano, přesně to chceme. Tak to se mi líbí, to je bomba. Já se ještě kouknu, jestli jsem nezapomněla na nějaký quest nebo něco. Hopity, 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 hopity. Jinak je škoda, že se ale ztrácí z ty kamery dost. Dost se ztrácí. O, takže já doufám, nebo my doufáme tady s panem Veverkou, že se vám tohleto video líbilo a že se vám líbí i ty aktuálky. Já si myslím, že ty aktuálky jsou úplně bomba. A hlavně ta Veverka, to je nejlepší plus a plus, že je to do barvy žlutý a modrý. A teď mě tak napadlo, že jsme se nebyli podívat ani na dort. Tak, jsme tady s panem Veverkou. To tady dřív stoly nebyly. Tady jsou stoly navíc, dřív stoly byly jenom jako takhle. A pořád se sedí na lavičkách. Já jsem úplně vyšla do toho Firgru a říkám si, wow, co to je? Já jsem úplně nejsem zvyklá ještě na to nový. O, to si koupíme, rozhodně. Máme papa dort. O, úžasný dort, prostě wow. Takový dort bych chtěla taky. Žluto-modrej, hvězdičky jsou na tom a takový srdíčka a podkovy. A wow, to je roztomilý. A kolik je tam svíček? Jenom 4? No tak, máte 6. 6 narozeniny. Tak, sedeme si tady pěkně. Pane Veverko. Dobře, pan Veverka nebude vidět, ale to vůbec nevadí. Dáme sem dort. Prc. Tak. O, ten dort je úžasný. Wow. Já chci taky takový dort, což jen tebe takový dort. Takže já teda znova děkuji, že jste se koukali na tohle video. Opět, že aby se vám líbily ty aktulky, já si myslím, že je to bomba. Zase někdy u dalšího videa. A zatím. Čuuu.